12, pojďte na tělo, kuří. 12, jo? Mám? Kostě? Můžu. Právě to tělo. Co vás mám u té lajny, jak tam musíte hrát, vole. Nemáš jak dělat, vole, balán. Marta, zajna. Potoč, potoč. Potoč, potoč. Další! Nazar!
kde jsi byl? Abych to donesl, já nemůžu, já kameruju. To je hruza. To je hrozný fotbal. Miro vypadne cerka. Ale teď jeden jak druhej. Jdu domů, vole. Co vám nesu, vyhrál. Už makáš zase? Už zase makáš?
Pojď ven. Jo. Pojď za balonem. Pán Boh.